Tak určitě čekám vyrovnané zápasy, těžké zápasy. Hradec má velice kvalitní tým, urostlého obránce, takže tam bude složité se prosadit, ale věřím, že jsme potrénovali a jsme připraveni snad dobře. Kladno hodně podobné, mají jako taky výborný tým, jsem viděl, že tam mají hodně posil ze zahraničí, tak uvidíme, co to přinese. Trenéři určitě připraví nějaké video z jejich zápasů a věřím, že se na ně dobře připravíme. Tak určitě my si trenéři nám připravují na každý zápas taktiku a video prostě z oslabení z přeslovek, takže ty speciální týmy na to jsou připraveny a já věřím, že i teďka nás připraví dobře a že ty zápasy zvládneme. Jeden zápas nám trval, než jsme se potkali na stejné vlně, ale věřím, že už o sobě víme a že ta spolupráce bude pokračovat a že nám to tam bude padat.